další host, který dorazil dnes, mám z toho radost, protože to je, budeme mu od dneška říkat Malkiny Koloušek. Pustíme si mi Lonek. Dobrý den, já se jmenuji Petr Jílek a jsem váš nový význam. třídní učitel. Uh, pomůžete mi, pomůžete mi zapsat? Tak, lesák. Lesák sem nechodí. Jak nechodí, dítě, ho mám tady je napsanýho? No to jo, ale nikdo ho tady nikdy neviděl. Jak jako neviděl? On je to jenom zapsaný, aby někde byl. Má individuál. Individuál? Prostě mu posílejte úkoly přes Classroom. Uh, to jste všichni? To už nikdo nepřijde? Tady jste na soukromé škole. Tady jde o kvalitu, ne o kvantitu. Tak e, si prosím vás vyndejte se šity. Ale my máme mobily. My se šity nepoužíváme. Jakub Moulis. Mm. Mm. Jen. Tak, čau, čau. Ahoj, to minu. Co to máš tady? A teď se ptáš, pokaží, když mě vidíš. Můžu se posadit? No já si vem místo děkuj. a pak to tady řekni, co to tam máš? To je přátelé palička. Říká se tomu teda různě, všichni tomu říkají pišťalka nebo tak něco, ale kamarád dělal se dřevem a, a vlastně to první palička, co jsem zlomil obicí, tak mi udělal takový talismánek a od té doby jímám u sebe. Aha. Až teda na minulý rok, to byla v Africe s nejlepším kamarádem. Co, co máš komu co půjčovat svoji paličku, člověče, do Afriky? tak jel tam, že jo, na rok, do Keni, Ugandy. Tak aby si udělala výlet, palička. No, chudák, to úplně nebyl výlet, ale tak co to bylo? No, šel poznávat jinou kulturu, no. Ty vůgo. Právě. My se poznali jinou kulturu. No, my už mají... no jak? Jedna z nejpříjemnějších cest, co jsem kdy zažil. Ještě si ji vezme, babu. Ale... Počkáte si. Hezky. <skrý> No ještě jedeme spolu zpátky. Budá bude ještě další kolega. Hele, Jakub Moulis. Já se přiznám, já jsem pořád zpívání... Jak se to jmenovalo? Jo, to byl Sound of Silence. Ne, ne, co myslíš? Co by to bylo? Jo, písnička, Sound of Silence. Silence. Jo, jo, jo. Aha, a ten pořád se jmenoval? The Voice. The Voice. Předtím se to jmenovalo hlas, ale znáte ty anglicizmy, takže... A The voice znamená co? Hlas. Aha. No. <laughs> Prosím tě, ořezávátko, stejně, stejně ho tam nechala. Tak. <laughs> Kuby, kurá vidím. My, já musím vám něco říct. Dneska tady budou sedět vedle tebe dva nejhezčí chlapy, který znám. Opravdu fakt krásní chlapy. Kubo, ty jsi úplně jako magnet na holky, ne? Já nevím, jsem takový magnet na průsery, mi spíš přijde, ale... Jak to ale? Tak já jsem hodně grázl, no. Hodný, se tak... tí líbí? hodný grázl? No tak to musí trošku být, ne, tak hodný vás nudí, holky, ne, to přiznejte si. <laughs> Pardon, <laughs> já to moc nevidím. <laughs> Dámy. <laughs> Jakože nudní kluci, jsou, teda hodní kluci holky nudějí. jo? No, tak musíš být trošku i ten grázl. Aha. Ale jenom v některých věcech. A ve kterých? To mi... Já, jsem, já se přiznám tady k jedné jako kravině. No, to seš nejlíp tady, dobrý. A já se, pardon, moc tam nevidím. Pokud bych někoho tou kravinou pohoršil, tak se moc omlouvám. Uh, byl jsem s jednou holčinou, měli jsme se moc rádi, byli jsme spolu dva roky a bylo to moc fajn. A já jsem během těch dvou let jsem se jedenkrát zachoval jako grázl. A prostě od dětství mě to táhne k té muzice. To prostě tak je. A no. byli, jsme, byli jsme na strubu, byli jsme na strubu a... Já, že si dám jedno točený, jsem plzeňák, takže jsem nemohl jinak. A tak jsem přišel a to, to, byl ráj. Devět kytar na stěně, klavír, bas -kytara. A teď už tam partička, že odrhla tu kytaru. Já jsem říkal, dám si to jedno na chuť a přijdu za tebou. A tak jsem tam přišel, že jo, a teď jsem chvilku poslouchal, že jo, zpívalo se, hrálo. On, co, ty, co ty, tam sedíš tak sám vzadu, pojď k nám, zpíváš, hraješ, tak mi dali do ruky kytaru, jak jsme hráli spolu. A já jsem to opravdu dodržel. Já jsem dopil to jedno pivo a vrátil jsem, se, vrátil jsem se na ten srub. Na tu naši jako, Do toho našeho romantického hnízdečka. Já jsem pootevřel dveře a tam vykoukla pod peřinu, že jo, ten podvazeček. A říkám, zlato, dělaj v oblečce, je to tam úplně boží, jdeme hrát a zpívat. <laughs> A to jste si jako zachoval jako grázl, jo, myslíš? On to úplně nekousla, no. Chtěla <laughs> udělat překvapení, košilka tohle, já prosím tě, obleč se. A... <laughs> Hele, každý jste udělali překvapení po svým. Ty jsi taky překvapil. To je pravda. <laughs> no, jedna, jedna. No, tak dobře, já myslím, že řekneš jinou historku. Teďka Ježiš, z toho, jakou? No z toho ne, ne, ne. ne, aha. To nechme, prosím. To ne, ne, dobře, dobře, já myslím, že já mám taky s ním dobrý historik. <laughs> mám... Hm, hm, hm. Celý autobus na ně kouká. Tak. Um, Kubiku, no tak jak to u tebe začalo? U Lili Malkiny už víme, že je viděla dva holuby, že 84 let, žije v tom, že to byl cirkus. No, <laughs> jak to, jak to začalo u tebe? Já se ti bojím něco vyprávět, jako, jak to pro jako překroutíš u mě. Ne! No? <laughs> Nepřekroutím, Kriste, pane, když jsi takový, díte, jste, vy oba. Takhle, jak to začalo? Jako myslíš muzika, nebo... <laughs> to je... Ty jsi anděl, nejsi anděl? Vlastně Bůh, promiň. Bůh, nebo duch Marie Rusulkovy. Daj, daj, daj krasavče, mluví holky s idejmi. Tak, povídej. No, to ještě pak přijde větší boj. Promiň teda. No, to je pravda. Tak povídej, jak to, jak to... Věkově si budou mít určitě blíž. Jak? Věkově si budou mít určitě blíž. To jo, to jo, to jo. To jo, to jo. Jak to u tebe začalo? Protože dneska už je všichni zná jako zpěváka, ty jsi skončil v té soutěži druhé. Kdo to vyhrál? Ana Maria Dalmeida, výborná zpěvačka. K co říkal? Ana Maria mm. Dalmejda. Dalmeida. Komu dala, nebo co jsi to říkal? Ana <laughs> Marie? Ana Maria Dalmeida, byla cizinka. Ana Marie Dalmaida. Mm. Dalmeida. Da Dalmeida. Da <laughs> to je takový ořezávátko pro Magnuska, to ne No, to nevadí, dobře, dala mu. Je teda Dalmeida a to byla Vyhrála první místo. Vyhrála první místo. Mm -hmm. no. Proč teda, když tam byl ty? O půl procenta mi dala no. O půl procenta ti dala? O půl, procenta ti procenta. Dala? Mm. O půl procenta. Co ti dala o půl procenta? No vyhrála o půl procenta. Jo vyhrála. No. Bože můj. Ale tak zaslouženě, fakt jako je výborná. Jakože na... je lepší zpěvačka než ty? No já jsem spíš zpěvák než zpěvačka. <laughs> <laughs> Dneska nevíš kámo, co tě jako čeká ještě. Ale můžu, můžu ti říct, že jsi mě hrozně o prázdninách ublížil. Promiň to. <laughs> Něco vám řeknu. Se bál, že to vytáhne. E, jsme tři takový kolegové dva herci, jeden je Láďa Ondřej, pri, syn primáře Mázla z ordinace, Jindřich Žampa, výborný daber já Tomik. a tady Kuba Moulis. Jsme jeden večer vymysleli, že vytvoříme chlape nebo chlapeckou, už se mnou těžko, ale pánskou kapelu. A fakt jsme se tam domluvili. Bude se to jmenovat Three Fucker Boys a Radomil. Takže jako tři, jak se chcete, fucker? No, sexouši. Bych to tři sexouši, volně. to jako oni, dva mladí kluci a Mr. Ty. Bean tři mladí kluci a, a, fakt jsme to vymysleli, že to bude jako vtipný, že prostě já tam budu za toho blbečka, oni, že budou tahat ty baby. A za měsíc měl ten Láďa Ondřej narozeniny, já jsem tam přišel a on mi, já mu říkám, hele, víte kluci, mě jste dali úplně nový náboj, protože je můj jediný sen, který jsem si nesplnil, že bych chtěl umět zpívat a být zpěvák. A já fakt vám děkuju za to, že spolu vytvoříme kapelu. A on se na mě podíval, a fakt já vám neluču... Trochu tomu... parafrázuje, jo? A je, on se na mě Děláš podíval... Děláš to citlivější. <laughs> Jo, Bylo to velmi citlivý. A on se na mě podíval a říkal, nezlob se Tomáši, ale já potřebuju aby mě aspoň v tom zpěvu ty lidi brali ještě vážně. <laughs> Excuse me? To, no? to byl humor, večerní humor. Jo. No. Jo, jo, A nebudeš se zlobit, když tu kapelu stejně neuděláme? Nebudu se zlobit. <laughs> budu se zlobit a, a seženem si někoho lepšího, než seš ty. Tak, e, jaký je tvůj... Tak dneska co? Dneska hraješ v seriále, spolu točíme, protože jako herec jsi abnormálně přirozený. E, my už jsme spolu točili film Stáři nyní pro sraby, kde si hrál Láďu Freje 20-letýho. Krampola, no. Jakoby. Ne, ne mladýho já freje. Já jsem byl mladý krampol, ale... Jo, Ježíš promiň. Že jo? Ne, že jo? Mladý... jo? máš pravdu, mladýho krampola. Protože když na tebe koukal, říkal, kdo to je? Já říkám, ten tě hraje jako před 60 lety. tě je My se na něj podívali a... Jirko, no fakt, teď se podívej. Teď vůbec nemá nos jako já. A sobota... Však to je taky jeho jediný štěstí, že nemá nos jako ty. <laughs> takže mistře dobře, takže si hrál mladého Krampola a rval se v novém městě nadmetují na hradbách s mladým Dejdarem. A tak se trošku jako styděl, nechtěli jste se moc prát. Tak my se máme rádi, že jo? My se tam viděli poprvé v životě. Ne, ne. Ne? Ne. Jsme se viděli předtím. Aha. Tak já myslím, no. že jste se tam viděli poprvé v životě. Matěj je hokejista, jo, tak ten říkal, dej mi, fuck mi jako dej. Říkám, že já tě nebudu mlátit, není ne, tě, to je to scéna, ne, ne, v pohodě, normální, já jsem zvyklý. Říkám, já tě prostě jako, ale mlátit nebudu. <laughs> no a je, teď mi řekni, já jsem se ptal i Lili, jestli je, tak je, je ti 24, druhý host je vždycky nejmladší z té party. Mm -hmm. Je ti 24, co teď dál? Že ještě učíš do toho, je to Uči? tak. Je to učíš tak. ještě? Je to tak. Co učíš teda? Mám poloviční úvazek jako mám hudebku. Od 5. do 9. třídy. Zlatáky. Hmm. Covid, jasně. <laughs> e, řekni mi, co je tvůj sen? Můj sen? Mm -hmm. Já nevím, mně se třeba líbilo, jak jsi říkal ty, že jako si tak občas plníš, si jako zkoušet věci. Jako můj sen primárně tak, je živit se hudbou. Jo, opravdu psát svoje vlastní věci. Tak, aby to mělo hlavu a patu, jezdit koncerty, to je věc, kde jsem si nejistější, kde jsem asi jo, dá se říct, že šťastný. Podle pořadatele, ale většinou šťastný. <laughs> tak tohle bylo hodně originální. Podle pořadatele, ale šťastný. <laughs> Kuba Moulis. Tak, tak posaď se, já jsem ho hned vedle tebe.